Vítejte u druhého Film Reportu, jsme tu určitě po 2 týdnech. Jak jsme to sloubili? Jak to dlouho trvalo? Měsíc? Já myslím, že už to je víc jako měsíc, ne? Asi je to přes měsíc. Ty jo. Myslím, že před týdnem to bylo měsíc. No. Ale ona je tam Dicková chyba. No. Proč? On byl nemocnej a Takže i, no. my to natáčíme u něj. Já vím, jako, že si říkáte, že jsme to měli natočit bez něj, že on není podstatný, Já vlastně ani nevím, co to robí. ale my to točíme u něho a točíme to jeho kamerou, takže on je vlastně důležitý k tomu samotnému natáčení. Má internet, takže... Takže to Dicková chyba, jo. Nic, máme zase docela dost věcí na probrání, takže se do toho rovnou pustíme. Viděli jsme spoustu filmů. Já jsem výjimečně neviděl snad nic, viděl jsem Civil War, aspoň tak. Jo, a nějak se to probereme, no. K těm novinkám, my jsme se teda shodli, že chceme 3, ale vybrali jsme zatím jenom 2, tak doufám, že budeme dost improvizovat a hodíme nějakou třetí. Nicméně já to vykopnu. Já to vykopnu novinkou ohledně Universalu a jejich propojeného světa, protože všichni teď jsou zblblí z toho, jak Marvel má úspěšný filmy, kde máme solovky, týmovky a pak se to různě kombí. Star Wars je teď vlastně nejnovější přírůstek a Michael Bay s Transformerama to chce dělat taky. No, chcou to dělat i všichni ostatní, včetně Foxu a tak dále, nicméně teďko máme potvrzený, že Universal chystá svoje příšery. A příšery tím myslíme Vlkodlaka, Frankensteinovou nevěstu, Bažiňáče, Rubikovou kostku a spoustu dalších tady těch monster. Kdo ještě tam patří? Neviditelný tam je, Nemo tam je, ne? Počkej, ne? Kapitán Nemo, ne ta rybička. Ne, Kapitán Nemo. Kdo tam ještě patří, Robert? Vůbec nevíš? Mistr, co volá? Mr. Fantastic? Jekyll a Hyde. Jekyll a Hyde, výborně, no, tak to je důležité. To jsi na něho, ale já jsem to snažím dostat za své 2 minuty. Ty jsi Niko. No, zkrátka, chystá se to ve velkým. Příští rok vlastně uvidíme novou Mumii, ve které bude hrát Tom Cruise. A Tom Cruise, jak všichni doufám víme, nechodí do žádných špatných filmů. A vlastně po posledním Mission Impossible se mě znovu zažehla ta láska k jeho filmům a doufám, že i ta Mumie bude dobrá. On teda samozřejmě nebude hrát Mumii, tu bude hrát herečka, která hrála i v Kingsmanovi. Tam měla vlastně tu divnou nohu, nebo obě nohy vlastně měla hodně divný, protože měla ty oštěpy v ní. A teď to je docela divný. No, ale teď bude ještě divnější, protože bude zafašovaná a bude mumie. Bude to v současnosti, no a Universal plánuje, že vlastně už v Mumii se mimo vlastně tu samotnou Mumiu a toho hlavního hrdinu, tak se tam objeví i právě Dr. Jekyll. A toho má údajně hrát Russell Crowe, který teď podepsal smlouvu nedávno. A ten by se později měl objevit i v samostatném filmu. Do toho Universal na rok 2018 chystá i další snímek, stejně jako na rok 2019. A jde vidět, že to fakt, že se snaží ten svět vybudovat na známých jménech, protože Tom Cruise, Russell Crowe a teď se kolem neviditelného muže krouží i Johnny Depp. Jsou fakt velký jména, jako fakt velký. To Marvel a Star Wars, pokud to vezmeme, tak začínaly ty hvězdy jakoby, no oni nebyli hvězdama, že oni byli přece docela relativně sice známí, ale ne úplně super hvězdy. Takže dost zajímavý, já tomu hodně věřím, myslím si, že jako, má to určitě jako zajímavou premisu, propojování různých příšer bude podle mě fakt docela cool a teď jenom záleží, aby se to nepodělalo v tom prvním snímku. Já tam jsem Drákulu. Cože? Drákulu tam chcem. No Drákula bohužel, to byla ta první vlaštovka, která jim nevyšla, no. Právě. Ale Luke Evans by si zasloužil nějakou kvalitní franšízu, si myslím. Máme rádi Luka Evansa? Já mám. Já přemýšlím, který to je. To je Západák z rychlá zvesila? Jo, to je on. Jo. Ne. Okay. Každopádně, mimo to se ještě Angelina Jolie točí kolem právě Frankensteinovy nevěsty. A tím by teda si myslím, že minimálně finanční jakoby, potenciál byl obrovský. A já se strašně těším. Mumiu mám hrozně rád, nevím jak vy, ale tam si myslím, že Summers předvedl úplně kvalitní blockbuster s jedničkou. I 2 mám rád. I 2 se dá, 3 je hrozná. 3 má docela cool sněžný muže. Ale je hrozná. Okay. No zkrátka já se těším. Já se těším s tebou. Takže se všichni 3 těšíme? Těšíme se. A hlavně Russell Crowe. O čem? Druhá novinka, taková ženská novinka. Ženská? No. Lara Croft? Lara Croft má herečku. Alicia Vikander a všichni jsme strašně rádi. Kdy jsme ho viděli? Já jsem ho viděl v Dánské dívce. Viděl jsem ho v krycí jméno Uncle. A tady v těch 2 filmech si mě absolutně získala
Je prostě To naprosto, jsou oba dobové filmy, takže jsme ho vlastně neviděli je jako prostě naprosto boží. sexy holku z současnosti. No, No, což je vlastně Lara je. Bude. bude Hej, hodně. tam jde hlavně o to, že ona je hodně pěkná a myslím si, že má i jako relativně Vlastně má dobrý Oscara. tělo. Jo, to tak. Jakože skrz sport, jako myslím, víš, že Jo, bude jo. muset jako předvíst, že fakt jako má na to, aby tam někde lozila, tam skákala, tam držela sapík, jo. Ono je to teda inspirovaný tím Restartem novým, tou herní značkou. A tam je vlastně Lara ještě taková, že to teprve objevuje v sobě, jo, to dobrodružství, že prostě to tajemství o svým tátovi. A je tam taková hodně zranitelná, což jako já si myslím, že díky tomu jí budeme hrozně fandit, protože ta Alicia je fakt zkus skvělé ženské, která umí hrát prostě. Umí hrát superově. Dlouho se kolem toho motala Daisy Ridley ze Star Wars. Už se to bralo jako víceméně hotová věc, ale z ničeho nic prostě překvapili a do role byla vybraná právě Alicia Vikander. Jakože já jsem asi radši za tuhle volbu, protože Jednoznačně. Daisy sice mně se líbí, ale nechtěl bych to. Jakože aby hrál, že jo. Co ty a Tomb Raider? Ty jsi viděl jenom Já Angelina jsem Jolie, viděl Angelina Jolie, takže jako... takže nemůžeš soudit nějak. Já jsem na tom stejně. Ale jako... Já nevím, že klidně nechci spravit remake, jako potom se na to a zhodnotím to potom. No. Pohodě. Takže Niko už teď má napsanou recenzi na 5 z 10. Ne, tak oni, jakože to je pohodě, jako prostě... Jak to točí, ale já vím, že když byl malý, tak já například jsem mal rád Tomb Raiderku. Mě ona bavila... Tomb Raider. Taky, Laru. Však jasné, ale je to Tomb Raider, ne, tak Tomb Jo, Raiderka. jo. Tomb Raider, to jo. To si řekl moc hezky. No, OK, jestli k tomu nic víc nemáme, tak ještě vypálíme třetí novinku, ta se týká dalších monster. To mám říct zase já. Řekni to ty. Niko bude teda dneska bez novinky, jo? Já klidně mám tu robotu, takže... Hej, ale... Takže novinka, že Gareth Edwards vlastně odstoupil od Godzilla, nebude točit druhou Godzilla. On teďka maká na Star Wars, Rogue One, který vlastně už na nich nemá, jo, maká na nich Postprodukci. ano, který budou letos v prosinci. A pak měl začít točit Godzillu, nakonec z toho sešlo. Jsme docela smutní, protože první Godzilla nás hodně nakopla. No, mě hodně teda. Mě strašně moc, Já vím, že to patří jako k nejlepším filmům toho roku pro tebe, co? Takhle. jednoznačně. Blockbuster. Je to jeden z nejlepších vůbec blockbusterů za poslední dobu. On tam strašně dobře umí pracovat s tou atmosférou. Jednoznačně. Jakože tam je to fakt výborný, že to není takový ta čistá akce hloupá, tupá, jo? Že fakt prostě to dávkuje pomalu. No, to Ale pro spoustu vlastně lidí, kteří si jdou jenom do kina vypláchnout hlavu nějakým tím prostě nějakou tou Popcornem, akcí, tak je to prostě rušivý a nudný trošku možná. možná nudný a proto to má takový hodnocení na ČSFD, jaký to má. Každopádně ten film je podle nás naprosto skvělý. Souhlasím. A je teda smutný, že ten Gareth prostě se toho nechopí, jako asi tam prostě jde o to, že já mám pocit, že z té tiskové zprávy nějak vyšlo najevo, že on nechce už točit velký film po vlastně Star Wars a Godzilla, že si chce natočit trošku něco menšího, co jsem takhle právě četl. A já to chápu, tohle rozhodnutí, protože přece jen, když člověk že jo, je zvyklý, tak nechce prostě furt, vím jak to chodí v těch velkých produkcích, tam prostě jsi pod nátlakem, že jo, musíš nějaký mantinely. Producenti jsou čuráci. A když prostě si jedeš takhle sám, víš takovej ten Josh Trank, který Kroniku si odřel na koleni a pak chudák skolaboval na Fantastické 4, jo? A tak už si nic velkého nenatočí. No, on se zase vrátí s nějakým malým rozpočtovým filmem, který udělá na druhém koleni. No, každopádně já to chápu, tohle rozhodnutí a budu rád, když uvidím zase nějaký sifičko od něj, ale třeba malinký, rozpočet 15-20 milionů a bude to určitě jako fakt dravý, no. Ohledně té Godzilla, tam teda bohužel ještě neznáme režiséra. A já se bojím. Já se toho dost bojím. Jako, pochybuji, že to bude horší než Emmerich, ale... No, on má rád Emmerichovou Godzilla. No tak Niko. Ale Edwards... Ne, sorry, ale to je jakože starý film, já jsem prostě pozeral jako malý ještě. Já jsem ho miloval jako malý, ale... Já jsem jako nový neviděl, já jsem ho viděl, když jsem když jsem mal prostě nějakých 6 roků. Také ze 6 roků možná jsem. Ale pak jsme se naučili poznávat dobrý film. Ano, to se dá. Dobrý, ale já prostě mám na ty vzpomínky. Je to nostalgie, že? Jo, tak si je nech ty vzpomínky. Jo, to je... Ne, ale to je jak ty hovoríš, že si prostě nechceš pozrieť znovu FMAčko, lebo si ho nechceš pokaziť, chápeš? Tak prostě prečo si mám pozrieť Godzilla znovu, keď viem, že sa mi to vtedy páčilo a mám na to prostě pevné vzpomínky. Jo, ok, to doberu. To si řekl moc hezky. Ďakujem ti.
Jsi docela užitečný tady. Ale občas niečo poviem a je to tak ako aspoň jedna vec, ktorú dáva niekedy zmysel. Takový ty chytrý hlášky, jako. Dávkuješ to dobře. Skoro jako Gareth Edwards. Ale ja som to nepovedal, lebo sa mi to minie a potom ďalších 40 minút tu budem len tak, že... OK, no bojíme se, protože chceme, aby to byla zase kvalitka, doufáme, že se to prostě nepodělá, ale jako těžko to dosáhne kvality té jedničky. To asi určitě. Záleží, jaký ten režisér zvolí přístup. Pokud zvolí ten přístup, jaký měl Edwards, tak by to mohlo být dobrý, ale já se bojím, že to zase bude prostě destruktivní věc typu Transformers 3 a bude to prostě špatný. Navíc ty už Godzilla víš, jak vypadá a víš, co umí, takže oni už nemají potřebu schovávat. Což tak strašně dobře fungovalo v té jedničce. Fungovalo naprosto skvěle. No uvidíme, nicméně na to se váže ještě další novinka, protože tady se bude taky propojovat. A bude se propojovat s King Kongem. Bude se propojovat s King Kongem vlastně, jaký je to studio? Warner Bros. Warner Bros. Tak chcou taky svůj vesmír filmový a rozhodli se pro Monstra. Godzilla se má utkat s King Kongem, premiéra 2020 tuším. Jo, ty to posunuli zase. Vlastně nejdřív dostaneme solovku King Konga s Tomem Hiddlestonem a s Brie Larson, Samuel Jackson tam hraje. Potom bude ta druhá. Cože? Že ten hraje všade, pak ten bere všetky filmy. Pak bude vlastně druhá Godzilla 2019 a 2020 by se měli utkat spolu. Uvidíme, jak to bude vypadat, kdo bude vlastně ten zlej, nebo jestli to udělají tak, že se na konci spojí, protože budou mít jejich matky stejný jména. Ale může to být zajímavý, jako rozhodně. No já nevím, já myslím, že Marta je nepřekonatelná. Asi je. Okay. Tam jde spíš o to, oni ty producenti o tom mluvili, že budou muset to Konga samozřejmě upravit, protože jak známe třeba Peter Jackson, že jeho verze byla docela malinká opička. Ale jakoby už je několik filmů King Kong versus Godzilla, jasně, hodně japonských, nebo jenom japonských? Myslím, že no 90%. Řekněme, no. A může to být rozhodně zajímavý, no. Ale já vždycky budu fandit víc jako opičákovi. Já rozhodně víc ještěrce. Co? Tak rozstřel to. Hej, podľa mňa opica je viacej cool, pretože proste opica môže byť a vieš, ako to môže byť takže nuda. Okay. Tak tady vidíte, proč tu máme Nika ve videu. Pokračuj dál, prosím. Paťovi, ale to nebola tá inteligentná vsuvka. Na toho Konga ale se já těším teda jako hodně, protože to bude jeho origin, bude to taky hodně dobrodružný a co jsem koukal na první feature z natáčení, tak tam budou i jako dost kulisy, že to nebude digitál, ale že tam bude fakt jakoby vystavený ten svět a u toho Jacksona, takže mě těším, no. Ale jsem sám jako za sebe docela v pokušení si dělat srandu z Toma Hiddlestona, který prostě mě nesedí jakoby do nějakého hlavního dobrodruha, jako týpka, který by měl něco zachraňovat. On se zvažuje jako James Bond, takže... Já vím, ale to jenom proto, protože má vystouplý bradavky, takže... jako fakt, to nevíš, ty memečka, neviděl jsi? Holky šílí z jeho bradavek prostě. Aha. Tak proto chci jako Bonda. No... Idris Elba, jasný. Ne. Jo. Ne. A nebo bude nějaká vtipná volba typu Daniel Radcliffe. Rupert Grint. Jo, třeba. Ne, já myslím samozřejmě srandu. Uvidíme. Každopádně na Konga Skull Island se těšíme, stejně tak jako na tu druhou Godzillu, ale... Je premiéra? Kong 2017 v létě, myslím, ne, v březnu. Okay. Jo, což je za chvíli vlastně. Já si myslím, že jak bude Comic-Con, uvidíme první teaser. Jo? Navíc vlastně oni teď mají ty atrakce někde v tom Los Angeles nebo kde a tam už byla první fotka toho King Konga zveřejněna a relativně jako vypadá v pohodě, tak uvidíme. No, tak novinka všechno teda, pokud nemáme co dodat. Mimo teda tu Bonda, který ho tady násilně vsunul. Já si Bonda musím vsunout všude. OK, a přijdeme k novým trailerům, protože jich za ten měsíc, který jsme abstinovali, tak jich vyšlo fakt strašná fůra, ale my jsme si vybrali jenom některý z nich. A tak, abys mluvil, 7 statečných. No. Ďakujem ti za príležitosť niečo povedať, keď som sa vyslovene o to nehlásil teda. 7 statočných, ktorí sú založení na 7 samurajov, aspoň teda tak vzdialene, tak dostanú tentokrát remake a možno aj taký reborn, pretože to bude úplne o niečom inom, úplne s niečím iným.
A z toho traileru zatiaľ to vyzerá, že to bude veľmi multikulturálne, rasovo založené. Bude tam fakt všetko možné. A hlavne Denzel Washington, neviem, proste ja som westerniak, ja mám rád westerny, ale ten trailer na ten film vyzerá tak strašne moderne, neviem, asi proste tá dramaturgia tam bola až moc pohľadaná na môj vkus. A nebude to taký ten klasický western, jak mám rád tie špagety a tak, ale toto bude proste také, no, viacej proste naakčnované a myslím si, že tam bude asi menej proste tých dialogových scén, ale skôr to bude o té zábave. Já bych tě Niko jenom opravil, že ty jsi řekl 7 samurajů a myslel 7 statečných, původních, z roku 1960. 7 samurajů o samurajích a 7 statečných je o kovbojích. Ne, on myslel, že 7 statečných ten western je inspirovaný. Jo, jasně. Takhle, jo. Já jsem to nepochopil. Tak jsem se... Dobrý. To se stává občas, i těm lepším z nás. Došli jsme k tomu. Nevystříhneme to? Ne. Tak dáme. Áno, povedzme mu, že hej, nevystříhneme to. Pozor na to. Mrk. No, režisér má na kontě docela dobrý filmy, jakože takový hodně syrový podle mě, že občas tam najde fakt, teď mluvím hlavně o bojovníkovi, s vlastně Jakem, Gylem Hulehenem. Gyllenhaal? Máš nějakou svou taky, jak to vyslovuješ? Ale normálně většina to vyslovuje Gyllenhaal, takže my v tom budeme pokračovat. Jo. Když správná výslovnost je Gyllenhaal, Gylem Hulehen. protože je to švédský jméno. Natočil i vlastně Equalizera, který byl dost chválený a dočká se sequelu. A Training Day. Což je taky jako docela dost kvalita. A taky natočil Superovýho krále Artuše. Ale tam hrál Clive Owen, takže to bylo super. To zachránilo od toho odpadu. Ne, celkově, on má podle mě docela dobrý přístup, sice netočí nic jako inteligenčně hodnotnýho, ale myslím si, že ty filmy jsou jako fakt dobrá zábava. Je to takový, že... Training Day byl docela chytrý. A já si těž myslím teda, že... No ale to bylo rok 2001, od té doby nenatočil nic chytrýho. Pochybuji, že se něco vrátí v té době. V té době nenatočil nic chytrýho, no. Takže spíš mě jde o to, že teďko může také vyčpělit trochu a že už fakt si točí jako rutinejně, prostě sterilně, ale pořád to jsou řemeslně dobře odvedené filmy, víš, že jako... Okay. A navíc Denzel Washington, který je takový jako jeho dvorní herec, tak why not? Akože ten som Washington pôsobí ako taký drsňák, ale v tom období ako negry určite nejazdili na koňoch a určite nebehali s pištolkami. Ty jsi neviděl Django, jo? A to je podle skutečné události. Dobre, ale napríklad aj on, ne? No. Ne, to som spomenul, sorry. Som to povedať Django a Hateful Eight. Nevadí, Niko. No vidíš, tam byl taky. No? Tak byl tam, počkej, ktorý tam bol? Ja však... Jackson? Jasne, však ten je všade, som zabudol. OK. Ale tak to už bylo po občanské válce. Bylo. No však už mal byť zo Lincolna, takže... Jo, jasně. OK. No, jak ty a 7 statečných ten trailer? No, mně se to nelíbí, no. Mně to přijde jako... Nepůsobí to jako westernovka, ne? Nepůsobí to jako westernovka a já osobně si myslím, že ten film propadne. No, akože... Finančně vydělá, Jo. lehce, nebude to žádný velký hit, ale budou na to hodně smíšený pocity kritiky a... Hlavně kvůli tomu, že to prezentuje jako western a jako western to vůbec nepůsobí. Takže... Jo, OK. Já jenom musím říct, že sebe jenom taky dodatek, že mi tam výjimečně přijde docela dost otravný Chris Pratt a teď mě málo kdy přijde otravný. Což jako už samo o sobě značí, že se na to moc netěším, no. Ale tak bude hrát toho komika asi, no, tak Jo, ale tady mně přijde, že hraje trošku parodii sama sebe a moc se mi to nelíbí, no. Takže Takže se těšíme spíš na Star-Lorda. spíš jo. OK, další trailer, který si probereme, tak je Dívka ve vlaku. Což teda asi už vidělo trošku méně z vás. Nicméně hodně lidí to připodobňuje k Zmizele, Gone Girl. Tohle asi nebude tak dobrý, ale pořád i ta knížka, ten námět je hodně kvalitní. Já jsem slyšel názor, že ta knížka je fakt hodně překvapivá, navíc to má dva úhle jakoby pohledu taky a je tam dost velký zásadní zvrat, takže fakt ti z vás jakoby, já doufám, že trailery další to neodhalijou, protože to se fakt obávám, jo, že aby neprozradili příliš a člověk pak nebyl zklamaný. Nicméně Emily Blunt v hlavní roli, jsou tam dvě hlavní role, dejme tomu, takhle. A ona hraje jednu z nich. A už jenom skrz to Už jenom skrz to, no. se těšíme.
Navíc ten film celkově z toho traileru působí dost jako dravě. Mně se hrozně líbí, že je to takový zase jako realisticky podaný, že to je takový ten psychologický thriller, jo? Že si doufám, že si bude s divákem hrát, že prostě nebudeš vědět do poslední chvíle, co se tam vlastně děje, koho ona sledovala, co se tam vlastně stalo, jestli je tam teda někdo mrtvej. A jako tady jde hrozně těžko se vyvarovat těm spoilerům, nebo aby jsme něco vyzradili příliš, takže si fakt ten trailer puste a já si myslím, že budete určitě natěšení. Premiéru to má v srpnu. Letos září. září. Já teda doplním, že... Je to říjen? Dokonce až říjen? Okay, Já tě len doplním, že jak někdo minul těch miliónov reklam na Európe 2, tak je to založené na bestselleru Dívka od vlaku. A já jsem se teda bavil s kamarádkou, ktorá to čítala a ona akože mi to prezentovala tak, že tam máš prostě strašne veľa otázok a ty sa v tom zmietaš v tých pohľadoch a že tiež presne akože si tam si strátený v tom, ale baví. Že tiež nad tým prostě rozmýšľaš, že čo ona vlastne videla a čo to stalo. No, Točí to Nováček. no, relativně jo, v tom svém oboru. On teda, ty jsi říkal, Niko, že jsi od něj viděl už Gedon? Gedon, No, tak príbeh Jamesa Jo, Browna natočil viděl. Černobylý A svět. to je jako životopisný film právě o... No, niečo jak Michael Jackson je král pop music, tak James Brown je zase králom soul music. A dá sa povedať, že viac menej ho založil. A ten film bol ako dosť dobre natočený, ako takým dobrým spôsobom, že proste... som sa troška bál, keď som šiel na to do toho kina, som sa fakt toho bál, že tam budem zaspávať, že ma to nebude baviť. Pretože mňa muzika a hudba ma dosť míni. Ale nakoniec som to teda užil. No. Možno to bolo aj hercom, pretože mal fakt akože dobrý dubbing a mal taký zaujímavý charakter mal. A možno aj ako... Jsi to viděl v dubbingu? Ne, sorry, ne dubbing, prostě mal Zvuk. Mal dobrý hlas, mal taký, nepotový, ale taký veľký škriatok, prostě. No to bylo také. Listen to me, lady! Prostě také vtipné to bylo. Ok, ty jsi viděl ten Černobylý svět? Já jsem ho právě neviděl, ale vím, že to byl velký hit, že... Vím, že to bylo nominovaný, nevím, jestli toho Oscara snad jen nevyhrálo. Vlastně... Ta hlavní to vyhrála, ta Ježíš. Herečka Lupita Nyong'o? Ne, to si pleteš s Gwen z toho. Emma Stone, jsem si nemohl vzpomenout. Emma Stone, já mám pocit, že ona tehdy byla nominovaná a dokonce to vyhrála ani. Ježíš, tam hraje Jessica Chastain, tak na to se ani nepodívám. No každopádně ten režisér už má na kontě 2 relativně kvalitní snímky, nicméně s psychologickým thrillerem jakože ještě neměl co dočinění. Zatím dělal takový jako dobový dramata a tohle bude fakt jako adaptace. Octavia Spencer, Jo. vedlejší herečka. Okay. Takže uvidíme, jakým způsobem se s tím popere, ale ten trailer si myslím, že jako má tak 2 minuty, ale je fakt jako od začátku do konce napínavý, šťavnatý a hrozně jako se na to těším. Jo, a jako asi si tu knížku nepřečtu do té doby, protože se chci fakt nechat jakoby překvapit podobně jak s tou zmizelou. No. To jsem četl právě. Tu četl jsi, jo? A měl jsi dobrý pocit i přesto, že jsi to věděl, co tam bude? Měl jsem dobrý pocit, ale knížka mi přijde prostě mnohem lepší. No. Tam ve většině případů Ale to to je priestoru na to. Přijde mi, že třeba Neil Patrick Harris tam měl hrozně osekanou roli, že jeho role v knížce byla taková větší, taková důležitější, byl tam víc jako rozpitvaný. No, ve filmu byl taky rozpitvaný, jo. No nakonec jo. Měl tam penis. Ale jinak než asi chtěl, no. No. OK, další trailer, který vyšel, teda není to úplně nejnovější trailer, ale přesto ho zmíníme. Máme tu nového Jasona Bourna, teda už se jmenuje čistě Jason Bourne, kdy vlastně pokračování bude jenom 2, 3, 4, 5. A nebudou už tam plíst různý názvy, protože spousta lidí nechápe, že agent bez minulosti je jednička. Ale to je jenom překlad. No já vím, ale český divák. Born Identity je. Já vím, ale u nás jak to přeložili, víš co? To jsou idioti, no. No, tak spousta lidí neví, že vlastně Bourne nemá jenom 2 díly, ale jako z té trilogie, ale že má i ten agent bez minulosti, no. No na Bourna se těšíme, nebo ty se těšíš hlavně skrz to, že se vrací režisér, co? No vrací. On natočil Bournovo Ultimátum, potom vlastně tam byl ten, co píše Bourna. Ludman. Ne, scenárista vlastně pak točil ten film s Jeremym Rennerem, Legacy, který se úplně nepovedl teda, ten byl dost špatný, no ale teď se vrací Greengrass, který vlastně točil s Damonem už Ultimátum i Mýtus, vrací se teda samotný Damon a hraje tam právě i Alicia Vikander. Ale
Bude pěkná ochutnávka. A vrací se tam i Julia Stiles, Joan Allen, která hrála, tam myslím nebude, ale bude tam Tommy Lee Jones. A ten trailer jako vypadá naprosto fantasticky. Hodička v LA bude zase fenomenální a... Bude trvat 2 minuty a pak už zaspím. Počkej, to bylo Las Vegas, ne, ta vinička? Las Vegas, řekl jsem Las Vegas? LA si bylo. Já jsem povedal LA, tak jsem myslel... Ale on řekl LA, ale já jsem rozuměl Las Vegas. Jo, akorát Niko to nechápe. Niko neruš nás. Určitě to taky chápu. Ok, Nebuď chytrý, prostě. Zabudl 6 písmen, no. Honička v Las Vegas bude fenomenální, protože honička v Maroku v Bornové Ultimatum je Ta je, no. nejlepší scéna, akční scéna Ta je. posledních 20 let minimálně. Jo, určitě, no. Jednoznačně. Jo. Shodujou se na tom kritici se mnou. Ale já se nad tím neschodu. Ale tak ty jsi divný. Vy nemáte vkus. Jako i blbej Raid měl daleko lepší scény, než A Raid je píčovina. To bylo v kterém? To nám děli. ve 3. No, to jsem Raid je akční šleha, ale... Ale já si Born stojím za tím, že Born má nejlepší jedničku. 2 a 3 už je úplně to stejný, akorát bledě modrý. Ne. Akorát jiný kulisy. Ne. Furt je to stejný. Trojka má nejlepší tempo, nejlepší tak na bránu. No, tempo nemá právě. Jednoznačně. Nejrychlejší je. Nejrychlejší je, Ano. no tak to je možná, protože je nejkratší, jako stopáží, ale... Ne. Střihem. Proto se ti zdalo, že to tak rychle daný bylo. i střihem. Já nevím, mě to Všichni fakt si toho. přišlo únavný. Jednička mi přišla nejrychlejší a taková nejvíc... To mě začal zasáhla. Doug Lyman, No, kež by se vrátil. když by se nevrátil. Hej, Byl dobrý, ale Greengrass Ale to byl Clive Owen. Greengrass si na Clive Owena ani nespomněl. protože Clive Owen už byl tou dobou mrtvý. Nebyl. Ve filmu. Clive Owen umřel. Ve filmu. Okay. Dobře, Byl tam asi 5 minut. jo. Ne, jako musím říct, že já mám po 2 a 3 Borna, jako, že jsem trošku si to schladil, tu žáhu. Odstup. No, přesně. Ale musím říct, že ty trailery mě hrozně lákají, ale musím říct, že za mě vede nejvíc ta scéna, kdy tam dá tu tečku tému týpkovi v tom ringu. Protože to je něco, co jsem u Borna ještě neviděl. Jakože něco to nový, co já tam potřebuju. Nechci zase vidět po tisíci jako nějakou jeho honičku, naháničku přes vysílačku a podobně, to už jsem viděl. Ale ta scéna v tom ringu, někde v tom nevím kde, v té poušti tam, tak to je fakt něco jakoby novýho, osvěžujícího pro mě. A jakmile tam prostě tou svou ocelovou pěstí ho sesadí k zemi, toho svého protivníka, mně to přijde úplně skvělý timing prostě a přijde mi to fakt dobře natočený. Takže já doufám, že ta scéna vlastně nebyla celá prozrazená jenom v traileru a že to bude aspoň trošku jako ještě něco tam víc k tomu, no. Takže tak za mě. Jako zase moc hezky. Já vím, já mluvím hezky docela, víš občas. Celkem. OK, další trailer, to jenom v rychlosti bych zmínil, že vyšel teď zrovna dneska, kdy to natáčíme, nový trailer na Star Trek. Točí to teda Justin Lin, který opustil Vina Diesela a rychle zběsile a rozhodl se udělat teda to 3. restartované pokračování. A spolu s ním na to dohlíží právě i Simon Pegg, který teda řekl, že se pokusí Star Trek trochu víc jakoby otevřít světu, aby to bylo víc přístupnější, víc jak Star Wars. Což je pro mnohý fanoušky smutná zpráva, protože Star Trek je ten inteligentnější, zatímco Star Wars je ta blbá zábava, ta pohádka. Ale musím říct, že ten nový trailer je fakt dobrý a po tom prvním, nemastným, neslaným, tak ten na mě teda fakt poslal do kolen a jakože čistá jasná je to můj neočekávanější snímek léta. No. Jako fakt jako obrovský hype. Jako kluci doporučuji vám to. Po tom prvním traileru, jak jste to vycítili? Tak já jsem ten první trailer ještě samozřejmě neviděl. A já jsem na tom samozřejmě úplně rovnako. Ale jakože vědět, vzhledem na to, že mluvíš tak hezky, tak prostě Kuba jako... nás tady teďka nahypoval, Těšíme se na leto, takže prostě vědět, co bude první. A viděli jste aspoň ty první 2 Star Treky? Jasně. První Star Trek je naprosto superový. Ten je Já fakt jsem jako... viděl 129, jsem viděl. To je on, ten první. Ten je naprosto superový, ten je prostě... To je restart nový. Jako. No a potom mě schladila trošku ta 2, že nebyla špatná, ale byla o něco slabší určitě. No a teďka 3 vlastně, když tam nebude J.J. Abrams, tak se toho docela bojím. Já vím, že on na to určitě asi dohlíží, producentsky. Víme, že jako producent on je výborný. Jo. Na všechno, co Cloverfield. No, on prostě jako fakt si to dokáže hlídat. Ale stejně se toho docela bojím. Ale jako půjdu na to a třeba to zase překvapí, jak ta jednička.
Jakože asi to nebude tak dobrý, jak ta jednička, to už asi jako těžko se bude překonávat, protože tam to fakt přineslo po dlouhé době Star Trek, který si zamilovali lidi, který do té doby Star Trek nezajímal. Třeba já. No, přesně, já taky, mě do té doby Star Trek nezajímal. Ale ta trojka vypadá fakt jako najednou hrozně, jako, já nevím jak to popsat, prostě to je taková jako divočina hrozná. Ale zároveň to není jakoby hnusná divočina typu jak Rychle z vesile, jo? Že to je bordel, lidi a podobně. Ale je to fakt takový, já nevím, čistokrevná zábava. A do toho tam jsou fakt náznaky jako emocionálních scén, takže já se fakt těším. Navíc to vypadá, že prozkoumáme i spoustu planet podle traileru a to je to, co vlastně mě na Star Treku vždycky lákalo, jo? Po tom, co jsem se znovu, jako, co jsem se do něho dostal. Že oni objevují furt nějaký ty nový inteligentní životy a tak dále. A ne, že řeší pomstu a tak dále, jo. No je právě, že Star Trek bol vždycky právě o tom, že oni sú tí, ktorí objavujú a snažia sa všetko riešiť mierou a potom právě většinou vždycky na nich někdo, alebo někdo prostě robí nějaké pikle. Ten seriál je vlastně kontroverzní a drama, samozřejmě, no, no. jako tam to se jenom povídá, prostě dialogy jenom jsou ten seriál. Jako je to fakt o tom dobrodružství a objavování, no. Právě ten tým tam drží spolu a aspoň z toho seriálu, čo som OK. pochytil. No a další trailer Snowden Snowden. od Olivera Stonea. My jsme ho viděli vlastně před chvílí, jsme se na ně dívali. Hej, Snowden vyzerá, je to teda hlavne životopisné, takže je to založené na skutočných udalostiach, nevieme teda koľko z toho, neviem, či ste si niekto viac zisťovali, ale akože koľko vecí sa bude praviť, koľko bude sa odchylovať, ale musím povedať, že vzhľadom na to, že ja mám rád tie životopisné filmy, že napríklad ideme na to jedno, aj keď ma hudba vôbec nezaujíma, tak ten trailer pôsobil strašne tak inteligentné drama by som to nazval. Ako fakt som bol napätý už len z toho traileru, takže sa teším na samotný film, jak sa to bude vyvíjať, jak tam bude, jak sa volá? Gordon, no, jak tam prostě bude Gordon go operovat s tím a jako fakt se na to těším, ten trailer má dost nabudil. Točí to samozřejmě Oliver Stone, který je hodně kontroverzní režisér, politicky kontroverzní. Vybírá si politické témata, nebo vůbec je takovej, točí filmy víceméně proti řekl bych, americké politice. Natočil samozřejmě třeba World Trade Center. Jo. Točí fakt politický filmy, natočil ten film o Bushovi. Mm-hmm. No a pak natočil třeba Alexandra Velikýho, no. Což ale teda jako je trošku mimo to, ale pořád jako tam bylo dost kontroverzí. Ohledně historických událostí a tak dále. A on se k těmhle věcem vlastně rád vyjadřuje. On je proti tomu. A povedal by si, že skrz svoje filmy aj šíří jako svoje myšlenky a názory? Určitě. Stone jednoznačně tady v tom právě se tím snaží jako něco říct. Tak už nějaký ten nesouhlas vyjádří. Samotný Wall Street, že jo, jeho, no. Jasně. To je krásný příklad, no. On je takový, možná i části proti kapitalismu, že jako bouří. Každopádně ten trailer vypadá superově, hraje tam kromě Gordona Levitta snad spousta známých jmén. My jsme to říkali, že? Když jsme koukali, že tam hraje snad každý. Nicolas Cage, ne? Já jsem říkal hlavně Nicolas Cage, na kterého se těším, protože po dlouhé době mohl hrát v dobrým filmu. A má vlasy. On je výborný herec, ale prostě měl dluhy a musel točit sračky. Ale já jako doufám, že tady v tom filmu teda, že ten film bude úspěšný, bude jak kvalitní, takže i vydělá a přeju to prostě jak Stoneovi, tak tomu Cageovi, tak i tomu Levittovi prostě. To je chudák docela, on jako se snaží, ten kluk, jako Gordon Levitt, ale mám pocit, že se mu moc nedaří. Teď mám jako... Už na laně propadl. No, teď jako finančně to čistě myslím. Tam fakt jako... Snaží se z něho jako udělat hvězdu, ale nějak mu to nejde, no. Jako, ale sám je to líto, protože on je fakt sympatický, líbí se mně a měl dobře nakročeno vlastně díky 500 dní se Summer, že jo? Tam si docela jako tam si ho oblíbili lidi. Ale pak od té doby chudák prostě se v tom plácá, no. A je to škoda, on je fakt kvalitní a není to jenom blbej klon Heatha Ledgera, jak se říká, ale fakt jako je to dobrý herec, no. I když já se musím přiznat teda, že v tom traileru na mě moc nepůsobil jakoby, že mě moc do té role nesedí, že mě nepřijde jakoby, on vypadá jako tutíněk. No, to mladý hlavně možná tu roli. Režisér si ho prý vybral kvůli tomu, že vlastně souhlasí, že mají podobný názor na to téma. A že to považují jako za jednu z nejdůležitějších kauz novodobých dějin, takže proto si ho vlastně Stone vybral.
Jo, to jako akceptuju, ale říkám, moc mě tam zatím nesedí, no, jako v tom výsledném filmu to asi bude Víš, jak vypadal Snowden? Nebo jak vypadá? No to nevím, ale přijde mi, že jakoby, Najdi. no nejde jenom o vizáž, jde o, jakoby, o ten jeho charakter, že mi přijde takový hrozně, moc mu to nevěřím, jako. Jo, Jo, že já fakt nevím, čím to je, no. není moc podobné, no. A tak bude mít brýle. A jako taky, já nevím, ťuntík. Ale ty Snowden jako nepůsobí jako nějaký prostě inteligentní člověk, který by prostě chtěl napravovat nějaké věci, které jsou zlé. Ne? No, nepůsobí. Já mám hodně podobných kamarádů. Čau Snowdene. Chápu, no. OK, je to všechno z traileru? Já nevím, Nebo ty tady řídíš, No, tady byl. já už si nepamatuju, co jsme všechno měli probírat, protože náš scénář jako se rozpadá, takže... My jsme měli scénu. No jasně, tady. Ještě něco? Vzpomínáte si na nějaký trailer, co jsme chtěli zmínit, nezmínit? Poslední trailer na Assassin's Creed. No vidíš. Poslední. ještě tu. To mě to nechce, já bro. Tak prvně, viděli jste Macbetha? Ne. Jak to? Jak to, že jsi neviděl Macbetha? Ty jo, kdyby se mě takhle ptal na všechno, tak nevím, co bych ti říkal. Fakt, já jsem tady překlikl. No takhle, Michael Fassbender má samozřejmě nakročeno nejenom díky tomu, že hraje furt Magneta a občas si zahraje nějakou jakože dramatickou roli, za kterou se pokouší o Oscara, ale tentokrát chce nahodit svou novou franšízu a Assassina, já mám pocit, že se to už tak 4 roky minimálně připravuje, že to je hrozně dlouhá trať s ním. A jako po první ukázce musím říct, že líbí. Ta hudba je hrozná tam, ten hip-hop, to je jako fakt jako katastrofa. Co tam robí, ne? No, jako, nevím. Ta hudba mě tam fakt nesedla, ale jinak mám pocit, že to je dobře vyvážený, že prostě jak ty záběry ze současnosti, z toho abstraga, tak vlastně ty z minulosti, z toho Španělska, tak celkově mám pocit, že jdou dobrou cestou. Lepší než Prince Perzie tehdy. No tak to... Jako asi nikdo jiný neočekává. Točí to Justin Kurzel, který právě točil toho Macbetha, s tím, že teda na Macbetha bylo dost pozitivních ohlasů. Jakože je to docela jako Shakespeareovka dobrá. No jasně. Takhle. A že si tam právě dokázal pohrát s tou historií, že prostě to tam víš, ta historie zakomponová, že dokáže jako to drama dobře zvládnout, ty emoce dokáže dobře jakoby do toho napasovat a celkově, že to dokáže dělat kvalitně. A já si myslím, že tohle Assassin potřebuje, hlavně té historie a současnosti. Tak na to je založené, že? No právě. Vy jste hráli nějaké Assassiny? Nějaký Viděl jsem to, ale nikdy jsem to nehrál. Nikdy? Ale viděl jsem to, jak to někdo hraje. Ale mě si neviděl, jak to hraju. Ty jsi hrál nějaký první? Mě se to dostalo nějakým způsobem pod ruku a vím, že já jsem začal teda z Brotherhood, to jsem hrál jako prvé. To ty nejznámější, no? A to ma bavilo a i tie prvé 2 diely ma tak nebavili, jednotka, dvojka. A takisto tá štvorka, ale myslím ešte tá, čo mala akože nejaký názov, nejaký... Revelation, tak tam ma bavila, ale zbytok som už nehral. Tak jednička, ona je křižácký války, ono celkově tam ta hra nebyla úplně I keď hral som ešte to s tým Indiánom. Black Flag, či ne? Či to iné? To je trojka, Connor, Amerika. Ale som hral akože tak, neviem, 20 minút možno. Ale akože, mne sa páči tá myšlenka, jak to tam operuje s tým, proste, že on musí ísť po stopkách, alebo po stopách svojich predkov a zaháňať vlastne tie informácie a myšlenky, aby sa potom v budúcnosti mohli niekam pohnúť a musí si to prežívať a dokým to neprežije tak, jak to bolo prežité, tak sa proste nepohne ďalej. Tá hra má akože veľmi dobrú myšlenku a ak sa im podarí presadiť aj do toho filmu, tak to bude určite zaujímavé, teším sa na to. A takisto na to Fassbender, pretože ja som pred pár dňami dopozeral Steve Jobsa s ním a sa mi strašne páči v téhle roli. Bylo prostě skvělé. No to furt neviděl. No, že mně se líbí ten skok do sena, to je naprosto skvělé. na koncu, že? Jak tam je? Ne, já myslím ve hře. Ve hře? Jak skočíš vždycky z té nejvyšší budovy a vždycky je tam seno prostě. Jo. To je pěkné. Leap of Fate se tomu říká. Tam tenkrát asi jako museli hodně jako senařit. No, víš co, ale vtipný, že ten trailer končí tím, jak on z té velké budovy skáče. A lidi jenom tam dole hledají, jakoby digitálně si to tam upravujou ten obraz a hledají to seno. Protože to tam asi bude, jako. To nemyslí vážně. No tak bude to asi velká kupa. Dobre, určite to nebude do voza, no ale jako... To musí být tak 10 metrů široká a a 20 metrů vysoká kupa sena. Ne, možno to bude urobené tak, že medzi tým ešte popadá prostě po nejakých tých plátnech, jak to tam bolo tie striežky, jak vieš, a potom až na konci, keď už bude prostě pár metrů nad zemou, tak dopadne do sena, akože. Aby to fanúšikovia dostali, chápeš? I třeba to ale vyřešil tak, že on když je v té minulosti, tak je to jako hra.
Tak se nemůže mu být ublíženo. Tak to už je Plot twist, jak no. Matrix. No, Ale no. v Matrixu vlastně mohli umřít. No tam umí, no. Ale tady to bude vlastně hned, jo? Ale jenom díky tomu, když je někdo jakože nakodoval. Vlastně ne, dostali kulku taky Dostali umřeli. kulku. Sakra, no tak nic, no. tak Ale tohle nebude kvůli Matrixu. Okay. To jako- No, každopádně já u Assassina celkově, i kdyby ten film dopadl špatně, já si hrozně přeju, aby to vydělalo, protože já chci, aby ty herní značky konečně byly sfilmovány. Protože tam spousta příběhů, ať už je to Uncharted, ať už je to Last of Us, ať už je to právě Warcraft, Bioshock, cokoliv. Deus Ex, ano. To jsou tak kvalitní látky a tak kvalitní série, že já to prostě chci vidět na velkém plátně. Jo, a proto doufám, že ten Assassin aspoň dopadne průměrně, minimálně, aby to vydělalo a prostě a to do nás hrnou. Já si myslím, že to zarobilo vůbec na koľko hráčov na to pôjde. No Warcraft bude první vlaštovka teď v létě, takže... No jasný, ale prostě na to Assassina, akože veľa ľudí minulé to bylo, takže... Mně se to ale prostě líbí, ten trailer celkově, takže No, já jsem spokojený. Ale Marion Cotillard to nevypadá vůbec dobře. Jo, to je pravda, že se mi taky moc nelíbí, no. Má tam divný účes. No, jo, taky se mi moc nelíbí. No, tak Španělsko, no. Ve 14. století, myslím, nebo kolikátý. Ne, ona tam hraje tu doktorku v přítomnosti. Počkej, ona není ta, aha. Jo, počkej, Ona tak hraje já tu doktorku. si snažím vybavit, jak tam vypadala právě, no. Právě, že jako jsem čekal, jako... Že bude sexy, Aha, jako Alicia. no, třeba, aspoň. No, každopádně asi se shodneme na to, že herní značky mají docela nakročeno, protože máme tu ten Warcraft a cíleně myslíme, co chceme, tak pořád to asi bude velký jakoby hit minimálně, co se týče prachu. Já v tom fakt věřím. To nedá. Nezájem trhuji s filmem, ale prostě... Půl miliardy to nedá. Máme tu Assassina a máme tu Laru, takže Jo. konečně se to začíná hýbat kupředu. Já se těším. No a Angry Birds. Angry Birds. To bude velký trhák jako mimo ní. OK, ukončíme trailery a vrhneme se na naše dojmy, co jsme teď viděli. A my jsme viděli... My jsme viděli Knihu džunglí a viděli jsme Civil War. Jo. Tak dobře, tak kluci, X-meny. Co na X-meny, ne? Já chci říct, abyste se nejdřív pobavili o tom, o Civil War. Protože já už mám teda recenzi, já už tomu nemám moc co dodávat, takže co vy dva? Povídej ty. Mám povídat. Povídej ty. Já budu povídat, takže já jsem se na Civil War strašně těšil, ty trailery byly podle mě naprosto boží. Vlastně měl tam být představený Black Panther, měl tam být představený Spider-Man, měl jsem o to obrovské očekávání a musím říct, že mě to absolutně nesklamalo. Byl jsem na tom dvakrát v kině, zajdu na to určitě po třetí. Je to prostě, po Batman v Superman je to absolutní zjevení prostě. Ten film je prostě strašně dobrý. A všechny motivace tam dávají smysl, ale to už říkalo tolik lidí, že já už jenom prostě se opakuju, jo? Nebo opakuju to, co už řekli. To nevadí. Nevadí to. Tak povedz niečo som za seba. Tak co mám povedať za seba? Povedať. Hej, tak pre mňa ten film, ja som sa tak úplne akože netešil, ja som si čítal od neho komiks, ktorý ma strašne bavil, ako event Civil War, ale skôr som sa tešil práve na toho Batmana, pretože z tých trailerov oni neboli také záživné pre mňa. Záživný bol práve až ten posledný, ten tretí trailer, kde som tam dostal strašne veľa komiksových scén a dostal som konečne na to taký ten poriadny hype, už som sa na to tešil, hlavne aj potom Batmanovi. Išiel som teda na to do IMAXu a až na toho blbečka, čo sedel vedľa mňa celú dobu žeral popcorn a vyrušoval ma, tak som si to veľmi užil. Já to nebylo. Ne, to nebyl nikto z vás. Byl to Slovák. Byl to Slovák. No, Slovák. To chápeme, no. Ten film, strašne sa mi páčilo to, že všetky postavy tam dostali neskutočne veľa priestoru, každý sa mohol ukázať. Black Panther úplne, neviem čo to je za prízvuk, fakt netuším čo to je, ale je úplne skvelý, ako tá jeho angličtina s tým prízvukom, úplne som bol strašne v hype, z toho som si to vychutnával. Takisto aj... Na druhé straně tady má Nico vylepený plagáty Black Panthera. Ne, ale Black Panther, on, či mal aj ten kostým, ktorý vyzeral strašne dobre, alebo proste bol oblečený v civilu, tak tiež strašne dobre. Civilu. Civilu, tak A ti Slováci. Není to proto, že to je jako mačka a ty máš rád mačky? A je to možno kvôli tomu, ale ne, on bol proste strašne dobrý, hlavne ten damík, ja som si ho užil. Takisto som si proste užil Ant-Mana, ktorý vtipkoval celú dobu, padlo mi to tam, zo Spider-Mana mám strašne hype na to, jak sa mi v traileri nepáčil práve jeho hlas, tak to mi úplne zapadlo, úplne som si to užíval, konečne to bol ten Spider-Man, ktorý proste vtipkuje počas tých bojov, takisto... Garfield se taky pokoušel. Garfield se taky pokoušel vtipkovat během souboru. Takisto Kapitán Amerika proste udržal si ten jeho charakter, kedy proste aj prehodil zo Spider-Man, keď sa byli, že hey boy, where are you from?
A prostě bylo to strašně cool, akčné scény, to ani nemusím rozoberať, to jak Bucky nastúpil na motorku, Matrixovom spomínanom zábere, to bylo neskutečné. No a počalo sa mi aj tá myšlienka toho, že nebolo to tak úplne jednoduché, pretože sa tam prehádzoval záporák, najprv tam bol Crossbone ako ten zlý, potom tam potom tam bol prázdny tento. No, on byl Baron. No a nakoniec teda sme sa prehodili do Starka, ktorý bol ten zlý. No a takisto, jak to som... No pre mňa bol potom záporák už, lebo proste už išiel pomôcť. Nemáš srdce. A to už bolo také. No. A ty bys nešel? A hlavne ja som bol celú dobu. No, Já jsem ho docela chápal. Jako. Já taky jako v té chvíli. Akože hej, ale si ho chápať nemôžeš, ale nemusíš to považovať za správne. Ne, vlastne v tej dobe, jak som išiel proti ním, tak pre mňa sa otočil záporáka. Už som mal problém s tým, kedy proste do Falcona napojil s tým, že vieš tím. No a takisto... No to bylo ale zlý od něho, jak ho odpálil. On mu přišel pomoct, jakože řekl, hele, tohle mě mrzí, Tony, a on ho odpálí pryč. Akože fuck you, vieš. No tak jak to měli ukončit? On to nespůsobil. Jako. No dobré, ale takisto to bol jeho kamarád, jak War Machine, chápeš, takže... No ale každopádne, postitulková cena s Black Pantherom, když sa presunieme do Wakandy a z tých... Ty to chci spoilerovat, jo? To už každý viděl. Asi okay. jo. Tak okay. To už každý viděl, spojili. Dobre, okay. Tak proste sme vo Wakande a Steven proste povedal Black Pantherovi, že vieš, že si pre nás príde, keď zistia, že sme tu. A Black Panther len proste s tým svojím prízvukom úplne epický, že let them try. A bolo to úplne epické. Strašne sa ten film užil, proste desina to je jasná, ako fakt. Nemám o čom, hlavně to, že si tam dostali priestor. A teď jsem došel říct, že všechny postavy tam dostali prostě nějaký adekvátní prostor, ať už to byl Vision, ať už to byla Scarlet Witch, i Hawkeye tam měl prostě jako prostor, zazářil, sice ho neměl tolik jako třeba ostatní, ale... Dost sa škrtil, no a tak. Bylo ukázané, že je to jako zbytočný. No. No zbytečně mi právě nepřišel. Mě tam pohnul s Vandou. Akože, ale vieš čo, mal dobrý moment v tom, že išiel na to strategicky, že tam prostě nechal niečo vybuchnúť, aby Visiona odlákal a mohol si dobrať Scarlet. Mně přišel jako dobrá, jako docela důležitá postava právě naopak. A ja som myslel ako tak, že je zbytočne ako prejavený, protože všetci tam vládnu super schopnosťami. No, tak Black Widow taky není úplně. Ale Black Widow má kozy. Ale ona je dobrá špionka. Ale ona je dobrá špionka, takže ona prostě na infiltraci je vhodná. Okay. A Hawkeye je co? Jenom táta? Hawkeye je prostě v prvom rade vtáčik. To je papínek od rodiny. Okay. No pokračuj, my se tě přerušili. Hey, a s postavama. Co jsem chtěl říct, jo. No, že Hawkeye dostal taky svůj prostor. Jo, War Machine mohl chcípnout. Jako. Ne, tak on je trapnej, víš co, to je jenom taková žebrácká kopie Ironmana. On je prostě... Jo. Hej, náhodou, ale... A ještě je černej, jo. To je prdeli. Hej, ale napríklad Avengers 2 sa mi páčil strašne ten jeho vtip, jak tam rozprávalo Thanos a toto. Ale už tam viděl z to žebrák. To je, ale prostě dobre to zahral, jakože bol tej partii a my sa konečne začali zabávať na tom jako jeho vtipe, ne? A taky spokojný sám s sebou. No, ale ty vtipky, co bych teda jenom tak vypíchnul, když už to teda každý viděl, tak z těch vtipků, jako bych vypíchnul Water Truck. Jak hodí jo, na War Machine. Myslím, že tam je voda. To byla dobrá scéna z War Machine, jak ještě zařve oh, come on! To bylo dobrý. Potom samozřejmě to, jak kapitán políbí tu Sharon. Jo, v tom autě. Jak oni se jenom usměl. Jo, v tom autě, jo. A celkově Falconovy hlášky. Ten hlášky Falcon byl strašně dobrý. Hrozně ho zvedli, jako fakt, že v tom kapitánovi dvojce byl takový nemastný, neslaný. A tady mě přišel strašně, že hláškoval. S tím Buckym byli strašně dobrá dvojka. Hlavne Falconovi robili strašne dobre, ako vylepšili jeho schopnosti, tú zbroj, proste, že s tými krídlami, že využíval viacej než len nalietanie a manevrovanie, že proste mal nakrytie, potom mal toho Red Winga, ktorý sa bol špion a skener a všetko možné a zároveň vedel útočiť, že? Ako Falcon určite zažiare. No, vlastně Rusovci to podle mě zvládli naprosto superově, prostě ukočírovat takový monstrózní víceméně film. V tej věznici, jak prostě Ant-Mana nikdo nespoznal, ne? Alebo teda nikto, Star Trek, to bylo taky dobré. Jo, ten film je parádní a pijou se na něj právě módy, no. Jako no to je... na konci prostě je to fakt, jak už jsem to říkal, no ale jako říkal si to ve videu, jak Tony prostě se podívá tím svým skroušeným pohledem na toho kapitána, tak prostě v tom jeho pohledu je fakt víc emocí než v celém
Batmanovi prostě. souhlas. Prostě ten film je fakt super, na konci už prostě chcete jenom, aby se přestali rubat a Dali si pusu a objali si a šli na pivo. ano, přesně tak. No a na konci teda kapitán se štítem jako totální BDS odchází prostě. V tom momentu, ale kdy fakt jako Tony mu do toho krku, já si myslím, že... Já jsem se chtěl zabít. Já taky, já v té chvíli úplně jsem myslel, že ho fakt killnet, jo. Ale to by bylo zajímavější, kdyby ho zabil. No tak ale to by tím pádem, já už bych nebyl Team Cup, že jo. Ty Cup by ztratil to, co já na ně miluju. Takže... Škoda, že jako nechcípl ten War Machine. Ty poslouchej, ale to je to, co jsem chtěl řešit, já jsem to řešil s Nikem, že jak lidi si furt stěžují na to, že potřebují mít v těch filmech, aby někdo umřel, aby to byl jako superový film. To tady se úplně krásně ukazuje, no ty máš toho War Machine, OK, ale tady se krásně ukazuje, že nemusí nutně prostě někdo umřít, aby ten film byl kvalitní. Nemusí. Že jo? Nemusel. Prostě mě to hrozně vadí. No, akože umreli Starkovi rodiče, jo. Ale Víš, jak to myslím, ale Konec ráno. máš tam prostě 12 hrdinů a nikdo neumřel z nich, jo, jasně. chápeš? Ale mě tohle začíná taky v poslední době vadit, že lidi, zase tam nikdo neumřel, ježíš, další zbytečná Marvelovka. Jo, chápeš, jo? Takový názory s nimi se střetávám jako poslední dobou pořád. Dají tomu z 80 a potom povedal, že to byla sračka. No, 80 sračka. Ještě bych teda probral Zima. Určitě. Helmuta, protože podle mě to byl jeden z těch lepších záporáků Marvelovek. To souhlasím. Ale ty Marvelovky jsou motivací, jo. Marvelovky No, jsou známý tím, že mají slabší záporáky, kromě teda třeba Lokiho. Už jsme to říkali v minulém film reportu, v seriálech je to jinak, tam jsou výborní záporáci. Ale ty filmy jsou slabší, no každopádně Zima mě přišel jako naprosto OK. Daniel Brühl je podle mě superový herec a mně se líbil. No, říkám, patří k těm lepším, 100% mnohem zapamatovatelnější než Ant-Manovský záporák a další. A ten plán mu vyšel víceméně, Jo. takže to je A další navíc věc, on neskončil. kterou- On ještě neskončil. kterou oceňuju a hlavně on nemá žádný jakoby schopnosti. On s těma Avengerama, nebo to nebyli Avengers, No, ale on sám povedal, že muž prostě s velkou trpělivostí a Ano. schopnostmi dokáže strašně veľa. No, mě spíš vadila ta motivace do chvíle, kdy chtěl jako rozmrazit ty Winter Soldiery další, tak říkám, konečně je to záporák, který se jenom nemstí za to, že o někoho přišel. No a pak teda v posledních 20 minutách zjistím, že teda o někoho přišel a v té chvíli říkám, ale no tak, zase. Tak to mě trochu vadilo. Já to chápu, ale líbilo se mě to, patří k lepším, ale tohle mě trošku ono zarazilo. ale bylo důležitý kvůli tomu Panterovi. Jo, jako- Protože ten Panter pak pochopil vlastně díky tomu, No, že jsou jak ty Což mimochodem, ta scéna je super. Panther a Zimo, to je A- rozhodně. jako to vlastně- jako povedal, že a vlastně prostě, částečně i díky tomu schoval Winter Soldiera u sebe ve vakatě. Takže to bylo důležitý pro posun v ději. A ja tiež bola dobrá scéna, jak mu Black Panther povedal, že ako živí s tebou ešte neskončili. Že to ešte ako si neskončilo. Ale mne sa naopak u Zimovi páčilo to, že tam bol ten jeho obraz, že celú dobu si bol proste vedený k tomu, že on chce oslobodiť tých Buckyovcov ďalších a chce proste ovládnuť akože svet alebo proste nejaké štáty alebo čo. No a nakoniec sa teda zisťuje, že on práve nechce ďalších Buckyovcov a že to vyslovene celú dobu hľadal len kvôli tomu, aby sa ich mohol zbaviť. Jasně. Jako zvrat Takže- funguje, to Takže neříkám. akože toho som bol náhodou príjemne prekvapený. Jo, OK. No. Pak No, ještě Giant Man samozřejmě. no ty vole, paráda. Ten jako vypadal superově, i to, jak se prostě zpomaleně pohyboval, i to, jak mluvil, jak chytil toho War Machina. Výborná hláška, kdy Spider-Man ho skolil ve stylu Imperium vrací Jo. úder. Ty mu zavázal nohy, no. Znáte ten starý film? Jesus Tony, how old is this guy? Jo. Ne, ten film je hrozně prošpikovaný a fanoušci komiksu budou nadšení. Tam je tolik jakoby odkazů a všeho a jako Ben Affleck a spol se fakt teď musí hrozně stydět, no. Jako fakt hrozně. Jo, že prostě tady se teprve ukázal ten kontrast mezi těma filmama a tam, kde oni měli dvakrát méně postav v tom Batmanovi, tak fakt nedokázali to, co tady s dvojnásobkem, no. Jako fakt výborná práce a obrovský hype a jsem úplně strašně rád, že Josh Whedon odešel a že Avengers 3 budou točit bratři Russové, protože jim fakt věřím. Ale on se vrátil, on bude něco točit, Joss Whedon. Jo, stejně jako John Favreau, nebo jak on se jmenuje. Jak točil první Iron Man, první dva. Teď nevím, jestli vyjde, jestli jsem se nespletl s tím Favreau. S ním asi, Jo. protože ten oznámil, že teda domlouvá, že se zase vrátí. Jo, tak jsem si spletl. Já předpokládám, že udělá Iron Man na 4, no. To nepotřebuji vidět. Nepotřebuji to vidět. No každopádně Team Cup a super. Taky no. Paráda, 10 z 10 pro mě a jako říkám, jestli takhle jako budou vypadat blockbustery, tak si můžeme jenom pískat, protože takhle to má vypadat a Michael Bay by se měl taky poučit. Bylo to chytrý, bylo to zábavný, bylo to Dobře natočený. osudový, bylo to výborně natočený, docela chytře napsaný.
Záporák dobrý. Bezproblémově zahraný, nemám s tím sebe menší problém. S tím filmem. Jakože Představení nových postav. my s Nikem to máme, že ze Zootropolis nejlepší film roku, že? Pro mě Zootropolis teda ještě vyšší, protože já na Zootropolis oceňujem tu hlubšiu myšlenku té inteligencie v tom. Ale jinak jakože určitě tyto dva filmy má najviac prekvapili. S tím teda, že ještě tam někde mezi nimi běhá Deadpool, který prostě byl super vtipný, ale jako není to film roka. Jasně. Byli jsme teda i na knize džunglí, tak to jenom v rychlosti. Ty jsi trošku víc nadšenější než já, tak povídej, proč tomu tak je. Kdy jsme byli na tom? 2 měsíce? Dost dlouho to je, ne? No my jsme měli preview, no měsíc to bude. My jsme nějak šli hned 3 dny po prvním film reportu. Aha. No, my jsme se hodně těšili. No, A jako splnilo to očekávání. Z těch trailerov to vyzeralo dobré, prostě ten soundtracky, ktoré boli aj v traileru pekné, takisto tá príroda bola veľmi pekne vyrenderovaná. Ne, bez nejakým spôsobom sa to točilo, ale prostě vyzeralo to veľmi živo, vyzeralo to veľmi dobré. Takisto tie postavy, taký typický Bagheera a Balu, úplne si prostě dodržali svoje charaktery. Malo to veľa vtipných scén, na ktorých sa dalo dobre zasmiať, teda hlavne s tým s Balom, presne to som myslel. Celkovo aj Mowgli, to je po dlhej dobe, prostě, kedy nejaké decko na mňa pôsobilo dosť autenticky a bavil ma. Dubbing, čo sa týka, neviem, Scarlett alebo hocikdo, tiež úplne dokonalosť. Aj Sherkhan. Idris Elba, nový Bond. Bolo to fakt akože, ja som sa viac menej nemal na čo tam sťažovať, možno až na tú záverečnú bitku a ty si bol ešte teda nespokojný s tým, že jak to skončilo, pretože im tam nechali priestor na natočenie dvojky a ty si sa, aby to skôr skončilo ako zavreto, ne? Ne, tohle mě nevadí, já celkově jsem měl pocit od vlastně té poslední třetiny to u mě šlo dolů. A je to teda bohužel zrovna u krále opičáka Ludvíka. A když začala ta bitka, ne? Celý ten ark s opicama, tak ten mi přišel, že kdyby se vyhodil, tak je ten film daleko lepší. Mě to prostě hrozně tam narušovalo, já nevím proč. On to bolo možno strašne zdlhavé to bolo s tými opicami. Přišlo mi to fakt zbytečné. Lebo všetko ostatné si mal prostě dobré, mal si dobré představenie, vlky tě boli strašně byly parádní. No, mimochodem, řekni ty, pojď, já tě neskáču do toho, chtěl jsi něco? No, vlastně ne. Já chci říct jednu fakt památnou scénu, kterou si budu pamatovat a kdyby měl dělat jakoby nějaký soupisek nějakých nejlepších scén, jako fakt ve filmech za letošek, tak určitě tam bude scéna, kdy Sher Khan vypráví vlčici o tom vlastně, jak funguje život. Protože tam Idris Elba spolu s těma malýma vlčatama předvádí fenomenální práci fakt s hlasem a já jsem měl normálně husinu fakt úplně po celém těle. Já jsem se hrozně bál a ta scéna je pro děcka si myslím, že musí být hrozně děsivá a je to fakt strašně dobře jakoby napsaný ta scéna. Jo. No ale akože aj to, čo sa stalo predtým, lebo ja som si už nepamätal presne tú predlohu, takže som nevedel, že čo sa stane práve s tým vodcom tej vlčej smešky, pretože on celú dobu pôsobil ako tak, sice to bol vlk, ale pôsobil tak majestátne a tak inteligentne, tak proste s nadhľadom na veci a strašne mi bolo to, čoho sa stalo, len proste, aby někdo jiný tam docílil respektu mezi vlčou svorkou. Každopádně ta scéna, jako Sher Khan si ty scény určitě kradl pro sebe, Idris Elba fakt úplně démonický byl v té roli. Inak svet teda samozrejme dobre vymyslený, alebo dobre prevedený do tej podoby, ako skala mieru a tak, proste, že keď není voda, tak všetci medzi sebou ako žijú, spolu nažívajú, sú to finále propojení se slonama taky dobrý. Hej, slony je napríklad tak mytológia tých slonov, že proste to sú tí, ktorí stvorili ten svet, čiže veľmi pekné. Jo. No akože ja som si ten film strašne užil, až teda ten konec s tým súbojom proti Sharkanovi, ten už tak nešmakoval. No mě to právě, říkám, mě to odchvíle s těma opicama, protože do té doby všechno luxus a pak najednou Baloo a vlastně Panter jdou líst po skále, obří bitka s obří opicí, zbytečností, digitální bordel, pak prostě teda utíkáme najednou, nesmyslně rychlost. Ještě než začala ta bitka s těmi opicami, tak mi to bavilo. Představování toho krála Ludvíku a tak prostě, aj to, jak tam zpěval a tak to bylo v pohodě, ale jak se zrazu začal Ludvík jakože hýbat trošku více a začal tam lozit a tak to začalo strašně. Prostě úplně takový to, jak kdyby to bylo násilně udělané, aby tam byla nějaká akce, jako fakt no. To mě hrozně mrzí, to je fakt jako, kdyby celá ta část těma opicema se vyhodila, byl bych fakt nadšený z toho filmu. Jako dal bych 9 jako. Ako celkovo od chvíle, kedy prostě Mowgli bol unesený, tak to začalo dosť klesať.
Ale ve výsledku ten film je určitě fakt parádní, jakože to je zase po dlouhé době film, který je fakt jako na to může celá rodina jít, že jo? To je prostě fakt jako ti starší si v tom nadou tu akci, prostě ty triky a je to fakt občas i chytrý, víc ta scéna, o které jsem mluvil. Ty děcka tam budou mít spoustu malinkých potvůrek, zvířátek a všeho možného, budou se bavit. Hlavně mně se páčily strašně ty závěrečné titulky, když se tam ta kniha listovala jo. A tam tě zvědáta z něj vylezali. Závěrečné titulky určitě jako jedny z nejlepších vůbec, no. Tak jak Deadpool letos zvládne s úvodníma titulkama, tak Kniha džunglí má ty finálový luxusní. No a ještě byla teda úplně pekná byla i posledná scéna, kdy vlastně byla vytrhnutý obrazok z knížky a byl tam preanimovaný, jak jsou všetci prostě na konáru toho stroma. Jo. A potom len se ten obraz změnil prostě do toho obrázku z té knížky. Emocionálně to funguje, to fakt pěkný. A jako jsem s tím spokojený, jen jsem přeci jen asi prostě čekal ještě trošku větší dokonalost, no, pro mě. Takže za mě je to nějaký jakože 7-8 z 10 s tím, že je to fakt ale skvělý rodinný film a podle traileru to ani nevypadalo, že to bude vypadat tak dobře digitálně. Jakože já jsem se hrozně bál té přírody, ale v tom finálním produktu to vypadá fakt dobře. Já jsem se bál skoro více těch zvířat, ale byly dost uvěřitelné, no. Já tomu dávám klidně 8,5, já jsem si to užil více než ty, takže jsem v pohodě. A o tom hercovi teda jakože tam ti akorát vadilo vlastně, že byla tam jedna scéna, kdy ti vadilo, že to nebylo moc autentický, ne? Ten herec. Jak to bylo? No, nevím, že něco. No, jak tam v té chvíli, jak tam zařval něco, ne? Jak se měl rozutíkat na štvaně nebo něco takového. No to je jedno. Vím, že něco jsem s tím rozberal, že to mi jediný přišlo také, že jsem mu to nezožral, ale jinak jako s tím hercem byl spokojený, že po tom čase prostě nějaké malé děcko, kterému se to dalo vědět. Jo, OK. No, máme teda ještě čas, nebo jak to máme? Už nevím, jak dlouho to točíme. No, hodinu. Teda. Už hodinu. Hej. Takže bychom to asi ukončil preview, prostě na čo se těšíme a, jdem na to. A další recenzi někdy inokedy. Na co se těšíme? Warcraft! Určitě. No já jsem chtěl teda zmínit něco jiného, ale dobře. Ne, já se těším na Warcraft. Tak pojď první Warcraft. Jsem na to hypovaný, mám strašně rád herce Travisa Fimmela, hlavně z Vikingů. Celkovo ten typek prostě působí strašně sympatický. No a ten další trailer prostě vyzerá dobré a těším se hlavně na ten svět, prostě, který bude plný fantazie. Tam je taky super, že každý nový trailer ukazuje, že na těch digitálních trikách se furt maká, ale víte, co je vtipný, že ty orci vypadají daleko víc reálněji než ty lidi v těch kostýmech. Ta zbroj, že no. Ne, jako fakt jako ty orci vypadají úplně fantasticky a pak se podíváš na scény jako s lidma a říkáš si, že to vypadá hrozně jakoby kýčovitě a divadelně. Ale ta zbroj nevyzerá reálně, ale takovou zvláštní farbu má a také, nevím, se... Tam jde spíš o to, že my jsme se o tom bavili právě jakože tady jední s Jirkou, že jde o to, že ta zbroj je fakt přímo z toho Warcraftu. Ono to takhle má vypadat, jen prostě je smutný, že ten design je takovej, no, jakože jako s tím nic nezměníš, ale je to fakt jako by udělaný vyloženě pro fanoušky, protože každá ta blbá hrana na tom štítu a všechno jako na té zbroji, tak je takhle i v té hře. Jako změnit to můžeš to prostě přerobit, jak přerobí ony disky, prostě, aby to bylo více také pre masy. Ale je pravda, že, prostě, že ten film je robený hlavně pro těch hráčů. Je cílen. Takže se to tam snažil dodržovat právě, aby těch hráčů potěšili tím, že dostanou všechno, čo poznají z toho originálu. Co ti je Warcraft? Je to docela jedno. Okay. Tak na co se těšíš ty? Mě ten film nějak jako moc nezajímá. To je podle Warcraftu, to není podle Vovka. To není podle Warcraftu. Ne, je to podle Warcraftu. Podle původního, no tak to jsem nehrál, takže ten film jako... No jako já už mám vyspoilerovaný, jak to dopadne, no, jelikož jsem hrál tu trojku, že jo? Jo. Máš dobrý, no. Mám dobrý, no. No dobré, trošku rychlejší to. Tak jo, tak... Nice Guys. Nice Guys, na to se strašně těšíme. Hey. Shane Black a to je jméno, který prostě... Niko nezná, ale my ho milujeme. To jsem v hypeu, poslední scout, Iron Man 3, dejme tomu. Ale ten scénář byl fajn. Kiss Bang Bang. A prostě to je hláškař, on dokáže napsat tak vtipný dialogy, tak vtipný hlášky, že... Hlavně už jenom v tom traileru, to je prostě film, který by mě normálně podle premise nezaujal. Pustím si trailer a říkám si, to je tak boží prostě. Jak hodí tu pistolu. No přesně, a musím říct, jako byli jsme v kině a hodně lidí se smálo u toho, jasný, jakože, jo? Takže jsem rád, že to funguje. A vlastně příběh o dvou lidech, kteří jsou úplně jakoby z jiných stran a musí spojit svoje síly, aby docílili něčeho. No hlavně tam hraje Gosling, ten je božán prostě největší. A Russell Crowe. A Russell Crowe, no. A tam je vtipný, že oni si vyměnili docela role, že? Docela jo. Ty jsi čekal, že Gosling bude ten drsňák? Bude ten drsňák, no. Ale je to docela pochopitelný. Jo, dává to smysl. No. Jako Russell Crowe si trošku hraje na Liama Neesona, no, ale... Viděl jsem vlastně Goslinga i v takových podobných rolích. Jo, já právě ne ještě, že by hrál blbečka nějaký. Tady je takový spíš jako vtipnej, ale viděl jsem ho, on nehraje jako drsňáky.
Já teď přemýšlím, jak jsem film jmenoval, to bylo to drama. Half Nelson. Neznám. Tam hraje vlastně jakoby učitele a je tam takový, jako, není to drsňák jednoznačně. Jo, Je to okay. spíš taková, A to má premiéru už teď vlastně v květnu. to má premiéru teďka v květnu. Jo, a no, to se fakt těšíme. Na to se strašně těším, na to Jo. nezajdem. A vlastně Shane potom točí, nebo bude... Predátora. No a na to se já teda těším hrozně moc, protože to, co on vlastně o tom naznačuje, to vypadá luxusně. Motá se kolem toho i Arnold. Jo, což by bylo tak, jako Arnold to potřebuje. Minimálně cameo by bylo hodně fajn. To by bylo něco ve smyslu, jsem před 50 lety fajtil s nějakým šmejdem, byl v džungli. No, uvidíme. Každopádně Nice Guys vypadají hodně dobře, v češtině správní chlapí, že? Je to... Správně chlapí. Jo. Takže pokud pustíte si trailer a mrkněte na to, já si myslím, že by vás to fakt mohlo zajímat. Trailerů je už snad 5. A navíc mají teď výbornou reklamní kampaň, kdy si dělají srandu z toho, že v kinech teďkom... Je rozválcou Angry Birds. Jo, což je luxusní, že si takhle dělají srandu. Každopádně už jsou vlastně první reviews a jsou jednoznačně strašně pozitivní. Na Rotten Tomatoes přes 90%, ne? Určitě no. Takže jakoby první kritici to viděli, hodně to chválí, že je to vtipný, tak to asi nikdo nic jiného nečekal, že je to chytrý a my se prostě strašně těšíme a je to, pro mě je to teďka v posledních 2-3 měsících nejočekávanější film. OK, to beru. Dobře. Od nás všechno. Ohledně dotazů, tak my jsme tam měli spíš připomínky nebo nějaké jakože dovědky k tomu, co jsme už minule řešili. Takže nebyla tam vyloženě otázka s otazníkem. Takže se na to teď vykašleme a uvidíme, co... No tak nic tam tak nežijou. Serem na vás. Takže příště, a to je pro vás, jako apelujeme na vás, abyste se polepšili a napsali nám tam nejenom to, jak jsme se vám líbili, teda my dva, ne Niko, a co jste se dozvěděli novýho, ale i to, co by vás zajímalo. Takže klidně pište a kdo ví, třeba se nějakým způsobem to bude ty témata řídit podle toho, co byste si přáli. Tak jo. Třeba za 3 měsíce nebo tak. No, já si myslím, že to možná za 5, až bude čas. Jo. Až bude čas, až budou trailery a až půjdeme do kina. A hlavně až něco uvidím, že jo? Ne, my jsme počkali, až to bude na torrentoch, tak potom můžeme jít recenzovat. Ne, taká technická vsúka, máme Facebookovú stránku, takže tam môžete lajkovať, tam proste šerujeme tiež novinky a obrázky, správy, proste obsadené trailery, takže určite to tam lajkujte, mohlo by to byť niečo zaujímavé pre vás. A ďalšia technická vsúka, že toto video bude mať pár takých asi 2-sekundových zvukových výpadkov, pretože tá kamera vždy po 16 minútach robí znový záznam a video sice pokračuje, ale zvuk sa resetuje, takže aby ste to dovolili. To chápem. Dobře, od nás vše, mějte nás rádi, podporujte, komentujte, sdílejte, lajkujte a loučíme se. Asi to zase moc hezky. Vím vám, čus. Ahoj. Čau.